Nože? Většinou ten pracovní den začíná tím způsobem, že samozřejmě po příchodu do ordinace začíná takový ten největší provoz, kdy předtím, než ty pejsci odjíždí na výjezdy, tak nám chodí do ordinace s různými problémy nebo i na preventivní činnosti a podobně. To se všechno provede, pak následně teda odjíždějí. Pak máme takovou tu etapu, kdy nám sem chodí služební pejsci, kteří jsou na pracovišti doplňování, ať už jsou teda vyřazení nebo nějakým způsobem nemocní. Tu dobu vlastně využíváme pro tohle ošetření. Vždycky je takzvané základní klinické vyšetření toho služebního pejska, kdy prověřujeme jeho fyziologický stav. Momentálně jsme tu zařízení na měkkotkáňovou chirurgii, takže veškeré chirurgické zákroky dutiny břišní, po případě drobné chirurgické kožní zákroky, nějaké stomatologické zákroky v podobě většinou extrakcí zubů. V budoucnu teda se plánuje rozšíření i na možnost provádění ortopedických zákroků, takže tomu se říká zase tak jako laicky tvrdotkányová chirurgie. Určitě je rozdíl v té veterinární praxi v tom, že jednak jsou tady jenom střední a velký plemena psů na rozdíl od toho civilního sektoru, ale zase má to svoje obrovské výhody, že tady ten pejsek při tom výkupu projde nějakým sítem a opravdu se vykupují zdraví psi bez nějakých vývojových vad a podobně. Vyléčit nějakou nemoc, tak to je samozřejmě všechno takový, co vojenského veterináře a jiného veterináře samozřejmě potěší, takže tam je to jednoznačné. No. Pašák, noze!